nebo, ale vypadly mi naštěstí. Takže čau čau lidi, mé jméno je TobyWenTV a já vás vítám u tohoto videíka ze hry Minecraft. Dneska to jsme na serveru Survive Games a zahráme se minihru Stardust Lucky Wars. Tak jo, jsme v první arence na nějaké hezké mapě. Jinak Lucky Wars tady na SGčkách byly přidaný před, no nějaký pátek už to bude, že jo, nějaký ten pátek. Lucky War! Lucky Sword, ne Lucky War. Já jsem taky dobrý. Já chci masíčko, masíčko. Co prodáváš? No tak musíš si ruce nějaký drahej, ne? Co si ty villagerové o sobě myslej normálně? Ty jsou drahý jak... Kdyby je tyjo... Slon chtěl seš... Ty krásu, mě padají zatím samý dobrý věci. Lucky Sword, Lucky Boots, nebo co to je? Sheep. K čemu mi bude sheep? No tak já nepotřebuju tenhle sword zrovna. Ne, já to budu... Do prdele, co to bylo? To byla ta bouchací čestka. No ajajaj, to tady David dopadlo, to dopadlo. No. Každopádně chci vám poděkovat za minulý videjko, už tam je přes 13 lajků, jestli se nepletu. Za chvilku tam bylo 13 lajků, za což vám moc děkuju, za což jsem moc rád. Takže tak. A tak to nejde pár, tak tady asi neskočím parkour, jsem tak, jo. Ok, tak já nebudu ani skákat parkour, já se tady hezky vlezu. No, každopádně, my bychom mohli jít na střed a tady žádný lucky block není. Jo, jinak jak jste si mohli všimnout, tak mám Optifine, ale to už mám trošku díl, to už jsem mohli vidět v tom minulém videjku, to bylo videjko, jo. Já už ani nevím, co to bylo za videjko. Jo, to bylo videjko Skywars, tak to jo. A v té čestě nic není, já tady ničím jak největší šuliberg. Ano, tu prostě nic není, na féra tu nic není. Jako fakt. Jaký lucky block, prosím. Už se otevřela, jo, jinak tady na středě jsou taková velká česká, jaká se vždycky otevírá za nějaký čas. A tak je to přidaný, že tu budou lítat draci a máte tu teďko vpravo, to máte a budou lítat za 12 minut, což je celkem za chvíli. Ale 12 minut jedna hra stát nebude mít. Koukám, že mám 90 FPS, když natáčím, no tak to je nice, tak... Tak ty krásy se je můžu stěžovat, že? Takže to je prostě nádhera. Takže tady se postavíme a jumpneme toto, ještě nejumpneme, ještě takhle. Jo, to, že jsme mohli jumpnout. Já to přežil. Spadni. Ne, bobe. To jsme si nedomluvili. Bobíku. Vole. Tak tady asi si... Nádhera. Tady je trošku víc. Jo. Tak jdeme otevírat. Iron block, co padne. Tak to asi větší damage nemá. Diamanty, tak to je nice, to jo. Golden apple, to je taky nice. Už nás jenom 4, to co ty hráči dělají, ty normálně skáčou ze světa, ne? Oh! Haj dělák jeden. Další lucky sword! Ty krásu si pořídit nový lucky sword. Lucky chicken. Nechcu. Creeperino! Oh, my
zničila kyblokino! Ale vypadly mi naštěstí. No, jenom dva. No nevadí, tak jdeme otevírat. Takový kejsou... Oh, ty kráso! Killerbully! To si myslel jako vás sobě... Přiletěl z vesmíru. Zabil jsem ho. Jinak zatím v týhle stý... Jako fakt. V týhle stý době, jinak může... No, každopádně, doufám, že se nám toto zatím videjko líbí a chci udělat, prasátka. Prasátka. Prasačica. Jo, pod tím ještě něco, ale tam nevím, jak se dostat. Hele, tady máme krumpáč, no tak ty krosu si můžu ani stěžovat, ne? 45 dia. Kdyby tu byl jeden craftingáč. Oh my godness. Oh my godness. Já potřebuji strom. Si craftím. Já tam ani dolů, proč jsem šel dolů, já jsem taky. A půjdeme se stavit k těm hráčům, protože jako potřebujeme nějaký fighterino, ne? Nějaký skill and zino fighterino. No, každopádně si tady tu vycraftíme jako největší pánkové, takže kalhotky a helmicu. To je kombinace. Jsem se něm musel dávat to congratulation, you are winner. Oh my goodness, vybleju tady svý věci. Tak jo, jsme v další areně na hezký mapě, takže tak. No, každopádně můžete se určitě těšit vlog z youtuberingu. Můžete mi do komentářů napsat, kdo tam jede na youtubering. Jo, vybuchovací Česka, to je úplně nádhera, že? To, tyjo. No, tady už asi nic není, tyjo. Tady těch letých bloků teda moc nedali, ty šulňáci. Česka, to je vybuchovací. Ona bouchne, bum. Oh my god, proč tu jsou vybuchovací Česky? Dirt, ty vole, k čemu mi bude dirt, aspoň se postavím na střed. A tady už jako nic není, to mi padlo jako jenom tohle. To si děláte srandu. No to ne teda. No to teda, to jsme si nedomluvili. Ty fakt není lucky block nikde. Tak to. Tak to jdu tam teda, no. Protože jako... Tu jsme si toto nedomluvili. Ty vole, teďko musí jet auto, vole, když natáčím, no tak ty kokos. Ne! Já ho zabil, haha. Jo, on... Krumpáčík. Konečně. A melounky tady nejsou třeba, jo tady je meloun, já věděl, že jsem ho viděl. Jelovin. 2 minuty a otevře se Lucky Chest, tak to bych pohnul. Najzička. Mám jambus. Úplně skáču jak králík, ty vole. Králíček na poušti skáču. Já skáču jak králíček na poušti, no toto je nemožné toto. Diamond, a diamond. Musíme ho vyfajtět. A, a,
My si byli lásky a. Da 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 a. Asi tolik boků mi nevystačí, co? Na to aspoň na tu okruhní. Já už jsem se lidi, že spadnu. Už nás je jenom jedno, tak ty kokos, tak. Ty vole, takový koušíneček. Pojďme! Spadni ty šuline, co jsi myslel o sobě? Jako co si myslíš? Já, diamond budky. Otvoríme lucky blokáča. Mystery chest. Pam, pam, pam. Co na to mám? Prediction 1, to je lepší jak prasátka. Ty vole, jsem si nenasekal ani jedno masíčko toto. Já doufám, že se vám toto videjko aspoň trochu líbilo. Pokud ano, dejte like, odběr a nezapomeňte sdílet. A já se s vámi loučím u dalšího livestreamu nebo videa. Čuuu!